Pane Řezník, já si vás natočím, jo? Jste moc hodnej. Co to děláte teďka? Kroupy, vítáme kroupy, dáme plnení, cůl, pepř, variánku, šparky, cibulka do kroupu, hlinteči, sádlo, vítáme česnek a budeme zapejkat kroupy. Super. Česnek, česnek dáme, česnek ještě. No i koření. Hezky, a jeď, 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 jeď. A nezastavuj. Pepo, neflákej to, neflákej to. Tak děláme tradiční masopustní cukrovinku Boží milosti, které se dávají za odměnu maskám, které chodí při masopustním průvodu v úterý, když je masopustní týden. Mm-hmm. A to je, jaký to je těsto? Je to upravené nutové těsto, dává se do toho rum a smetana a místo celého vajíčka jenom žloutky. Aha. A smaží se to na sádle a musí se tam udělat takhle doprostřed ten kříž, nejenom kvůli tomu, že to jsou Boží milosti, ale také kvůli tomu, aby hezky vzduch prošel tím křížkem a bylo to krásně vysmažené, vypouklé a nebylo to vevnitř tvrdé. Mm-hmm. Tak vám děkuju. Nemáte zač? Teď budeš televizi.